Dobré dopoledne, jsme moc rádi, že jste opět s námi. Vítejte u dalšího webináře. Dnes si představíme novinku v sortimentu Hellus, konkrétně tepelně izolační věncovku. Novou tepelně izolační věncovku. A právě na toto téma se budeme bavit s mým dnešním hostem. Ve studiu vítám pana inženýra Pavla Heinricha, produktového manažera z oddělení technického rozvoje společnosti Hellus. Dobrý den. Dobrý den. Pokud jde o vaše dotazy, tak tentokrát je směřujte na technické poradce společnosti Hellus. Veškeré kontakty najdete na webových stránkách hellus.cz. Pavle, pojďme se tedy do toho pustit. Co konkrétně vás vedlo k novince? Tak v našem sortimentu nabízíme teplně izolační cihly, které jsou vhodné pro jednovrstvé zdivo. A samozřejmě vždycky máme rádi, když stavba všechno funguje tak, jak má, a o tom, aby všechno fungovalo, rozhodují detaily. A právě pro jednovrstvé zdivo z teplně izolačních cihel, které se vyznačuje samozřejmě výbornou tepelnou izolací, například i tím, že je ideálním podkladem pro omítky, tím, že se dneska díky našim moderním maltám snadno provádí na stavbě, samozřejmě ty výsledné užitné vlastnosti jsou bezvadné, tak potřebujeme řešit detaily, které vždycky právě jsou o tom, jestli se nám ta stavba bude dařit lépe, nebo ještě víc třeba dobře, anebo někdy ty detaily nám taky můžou přivádět určité, řekněme, stavařské bolístky. A pokud se podíváme, tak jedním detailem, který chceme řešit u jednovrstvého zdiva, je bednění stužujících věnců. Protože řekněme si, taková ta obvyklá výška 25 cm, která v té stěně je, tak co se týče doby zpracování, tak je poměrně velká oproti tomu, jak rychle se zdí. No a pokud se podíváme na tyto obrázky, jak takové typické bednění stužujících věnců a celé provedení vypadá, tak tady máme 4 takové zástupce. Vlevo nahoře vidíme obrázek, asi ten nejpoužívanější u jednovrstvého zdiva, právě s věncovkami, kde se následně vystrojí stužující věnec, zalije se betonem. Vpravo vidíme použití věncovek Hellus U, takže to je taky jako taková dobrá alternativa. A nebo samozřejmě se používá bednění pomocí prken nebo třeba nějakých OSB desek. Ty zase můžeme využít pro různé stvárnění, různé výšky třeba věnců a podobně. Pokud se podíváme na jednotlivá řešení, tak u toho nejběžnějšího řešení pomocí věncovek tak je určitě nejsnadnější. Na druhou stranu v některých detailech, právě aby jsme dali dohromady tepelnou techniku, statiku, proveditelnost, všechny návazné práce, tak někdy můžeme trochu bojovat s prostorem, protože nám opravdu ty věncovky 2x8 cm nějaký prostor prostě ubírají a potřebujeme někdy buď třeba trochu víc tloušťky tepelné izolace, nebo zase někdy větší tloušťku třeba železobetonového věnce. Takže to jsou takové někdy úskaly, která se řeší. Pokud se podíváme na řešení pomocí úvěncovek Hellus, tak určitě jsou vhodné pro zateplené zdivo, taková ta nejpoužívanější tloušťka zdiva 30 cm v tomto případě, tak tam je dokážeme použít, ale na druhou stranu nemá v podstatě žádnou tepelnou izolaci. Takže proto se hodí pro zateplené zdivo. No, co se týče bednění stužujících věnců pomocí prken nebo pomocí OSB desek, tak určitě je to pracnější. Zase se můžu třeba dostat na větší dimenze tlouštěk izolantu a nebo stužujícího věnce. Mám tam možnost různých tvarů, třeba změn výšky věnce a podobně, na to se to určitě hodí, ale je to pracné a zároveň třeba ty OSB desky, když jsem svépomocný stavebník nebo zednická parta, tak je to ztratný materiál, takže vlastně si je koupím a zase je musím vyhodit. Tak. No a v podstatě my jsme se vydali tou cestou, že tento detail, který na stavbě prostě vzniká, tak chceme co nejlépe vyřešit, jak je naším zvykem, a chceme dát dohromady provádění, tepelnou techniku, statiku do co největší rovnováhy. Takže proto přicházíme s věncovkou, která se jmenuje Hellus Rapid 5,5x25. Jak vypadá tedy nové řešení Hellus pro řešení věnců? Pojďme si teda novinku představit. Jedná se o zdící prvek, řekněme jakousi bednící tvarovku, která se vyznačuje skvělou tepelnou izolací. Zároveň je určená do systému Hellus pro zdivo zbroušených cihel, má keramický podklad, který je vhodný pro omítku
a je jednoduchá na montáž. Takže to jsou ty základní výhody, která tato tvarovka má. Pokud se podíváme na tvar, tak z pohledu rozměrů se jedná o prvek, který je dlouhý 1250 mm, tlustý 55 mm a vysoký 249 mm. Proto je to označení 5,5, to znamená 5,5 cm tloušťka a 25 cm výška. Tak zároveň ta tvarovka má jednu ložnou plochu, to znamená, že cihelný obklad je ve stejné rovině, jako je izolant té věncovky a na horní straně jsme záměrně udělali takový ozub a to je z důvodu, aby když by na tu věncovku nebo v její blízkosti doléhal nějaký statický prvek, tak aby nám nezatlačil do toho cihelného obkladu, aby tam nevzniklo riziko třeba odštípnutí. Takže tak to vypadá tvar. Co se týče materiálového složení, tak ta věncovka se vyznačuje nebo je založena na kvalitním izolantu, který jednak zajišťuje dostatečnou mechanickou odolnost a tuhost. Jedná se o extrudovaný polystyren a zároveň má velmi nízkou tepelnou vodivost. A na tomto izolantu je nalepený cihelný obklad. To je tak zase, aby jsme dokázali sjednotit povrch pro omítání, aby nám v té ploše zdiva, kterou omítáme, jsme nikde neměli vlastně jakoby jiný materiál. Takže zase právě pro ty detaily, které je určena, tak zajišťuje, že to zdivo bude mít všude cihelný obklad a zase z pohledu omítání je to jednodušší. Ten cihelný obklad je nalepen na ten izolant, zároveň museli jsme použít velmi kvalitní lepidlo, které jsme testovali pro takový ten nejběžnější rozsah použití od minus 20 stupňů Celsia až po plus 70 stupňů Celsia. Takže zřejmě vyšší teploty nikde nenastanou. Tak. Co se týče tepelné izolace, která je teda základem, proč jsme tu věncovku přinesli, tak právě ten extrudovaný polystyren má součinitel tepelné vodivosti lambda rovná se 0,033 Wm/Kelvin, takže opravdu to je jeden z nejlepších izolantů, který se ve stavební praxi používá. Celkový tepelný odpor se započtením teda i cihelného obkladu má hodnotu 1,24 m2 Kelvin na watt, což je několikrát lepší než běžná věncovka, kterou vidíme, anebo i vlastně dvojnásobně lepší, než je plněná věncovka polystyrenem Helus 2 v 1. Takže z pohledu věncovek opravdu nejlepší teplně izolační řešení, které tady teďka máme. Zároveň zapomněl jsem říct, i co se týče tloušťky, tak je to zase nejtenčí prvek, který právě v sortimentu máme. Tak zároveň díky tomu, jak ten výrobek je materiálově složen, díky jeho velikosti, tak má nízkou hmotnost. Pokud bychom si představili, tak ten výrobek je více jak metr dlouhý a váží necelých 8 kg, takže i z pohledu manipulace se jedná o prvek, který je na zpracování velice jednoduchý. Tak a už jsem předestřel, že se zabýváme primárně vyřešením detailů pro jednovrstvé zdivo z teplně izolačních cihel Helus, které jsou broušené a právě proto je určen primárně výrobek Helus Rapid. A celé systémové řešení se skládá ze samotných tvarovek, ze zdící pěny Helus a z montážního příslušenství, které je nutné pro to, aby ta stavba probíhala úplně jednoduše, což si ukážeme dále. A to montážní příslušenství se skládá ze 3 základních, řekněme, kotev a spon. Máme tady natloukací kotvu, máme tady velkou sponu a malou sponu. Takže ta natloukací kotva slouží pro stabilizaci tvarovek, stejně tak jako ty spony malé, zejména v době montáže. My se tu často bavíme o testování, tak jak to bylo s testováním tedy konkrétně u Helus Rapid? No, nebylo tomu jinak. Všechny naše výrobky, když vyvíjíme, tak samozřejmě prochází určitým testováním. U věncovek Helus Rapid jsme začínali tím, že jsme si třeba odzkoušeli různé typy izolantů a různá lepidla. Opravdu dělali jsme mnoho zkoušek právě i za různých teplot, aby jsme zajistili dostatečnou přídržnost a samozřejmě i z pohledu dlouhodobé odolnosti musí být zajištěno, že nám to spojení bude fungovat. Takže tady vidíme na obrázku třeba, jak vypadaly takové vzorky, které jsme testovali. Jednou ze stěžejních zkoušek byla zkouška betonáže, kdy jsme si prakticky ověřovali,
jestli to řešení přilepení pomocí pěny Helus na zdivo z broušených cihel a jestli je teda nutné nějaké to montážní příslušenství právě z pohledu betonáže je potřebné. Takže to byly jedny z prvotních zkoušek. Ukázalo se, že to řešení je bezpečné a funkční. A zároveň takovou další prioritou bylo i to, aby se ten beton, ta horní strana betonu vlastně nechala co nejlépe strhnout do roviny podél vlastně těch věncovek, aby zase ty následné práce mohly probíhat co nejhladčí, aby jsme nikde neměli nějaké třeba tvarové imperfekce. Tak. No a samotnou kapitolou a docela zajímavou byl vývoj a testování kotev, právě toho montážního příslušenství, které je u těchto tvarovek nutné, ale zároveň my jsme se dávali pozor na to, aby bylo jednoduše proveditelné, aby nám nikde nepřekáželo třeba ve výstuži a zároveň, aby třeba ty natloukací kotvy šly použít i pro různé děrování do našich cihel, protože třeba vlevo vidíme obrázek, kdy máme děrování z cihel Helus Family, ve prostřed máme děrování cihel Helus Uni, 30 broušená, no a vpravo vidíme, že i ty natloukací kotvy se nechají použít i doplněných cihel, takže všechno toto nám musí hrát samozřejmě do sebe. No a čím jsme se také hodně vyhráli, tak byly samotné zkoušky montáže, praktické zkoušky montáže, kdy jsme celý systém ladili právě s vývojem kotev a naší prioritou bylo, aby jsme dosáhli dobré proveditelnosti a samozřejmě zajištění dobré stability, ať se s těma věncovkami nechá dobře zdít a zároveň i třeba takový detail, aby právě ty kotvy, které se používají, se nechaly lehce jako zatlouct třeba do toho polystyrénu, aby nám nepřečnívaly právě přes horní líc tvarovek, aby jsme dokázali strhnout beton. Takže toto bylo jedno taky z velkých testování, které nám zabralo dost času. Tak a na závěr jsme tvarovky samozřejmě museli nechat odzkoušet, aby jsme je mohli umístit na trh, takže jsme prošli certifikací s vydáním stavebního technického osvědčení a certifikátem, takže ten výrobek můžeme umístit na stavební trh. Jak by tedy mělo vypadat vzorové konstrukční řešení, pokud se teda budeme bavit o použití nových věncovek? Pojďme se na to podívat. To konstrukční uspořádání máme namyšleno v současné chvíli zejména pro použití pro jednopodlažní objekty, to znamená pro bungalovy. Tam vlastně cílíme, v současné chvíli tady vidíme největší možnosti použití. Samozřejmě do budoucna ten výrobek má potenciál se objevit i v dalších konstrukčních detailech. Tak pokud se podíváme, tak tady máme zástupce různých tlouštěk zdiva od 50 cm až po 30 cm. Při oboustraném použití věncovek nám ta tloušťka železobetonového věnce vychází kolem 20 cm, což je v mnoha případech dostatečné a samozřejmě ten zbylý prostor se vyplňuje tepelnou izolací, zejména u jednovrstvého zdiva tloušťky 50, 44 a 38 cm. Takže to je ten základ, to jsou ty typové skladby věnců. No a potom se můžeme podívat, jak vypadají typové konstrukční detaily. Zase v tomto případě, když jsme u jednopodlažních objektů, tak můžeme mít bungalovy, řekněme, s těžkým stropem Helus Miyako, anebo můžeme mít s lehkým stropem, kde teda ten podhled je tvořen třeba sádrokartonem. Tak, teďka se podíváme na ty jednotlivá řešení, protože se bavíme o nízkoenergetické výstavbě, tak samozřejmě zase musíme dávat všechno dohromady, tak i z pohledu šíření tepla jsme si naše typové konstrukční detaily propočítávali. Tady vidíme právě detail s těžkým stropem z pohledu povrchových teplot i lineárního činitele prostupu tepla je ten detail naprosto v pořádku, je dostatečně zateplený, stropy dostatečně uložené. Zajímavou kapitolou je osazování stínící techniky, kdy vlastně ve stěně, v jakékoliv, když chceme osadit vnější stínící techniku, tak vytváříme dutinu, že pro žaluzie, pro rolety, skříny a podobně. A tady je zajímavé, že právě díky tomu, že máme použitou věncovku Helus Rapid, máme o trošku víc tepelné izolace a kvalitnější než oproti běžné věncovce, tak i tento detail vychází velice dobře a nemusíme si nějak komplikovat třeba tvar toho věnce a nějakým přídavnou tepelnou izolací a podobně. Takže to je bezvadné, tady to použití. No a co se týče, aby jsme ten dům dokázali těma věncovkami projet kolem dokola, tak říkajíc, tak i v té štítové stěně
jsme si ten detail taky propočítali ve 44, je to zdivo, ten detail ve zdivo řešitelný a opět tady z pohledu povrchových teplot i z pohledu tepelné vazby je to všechno v pořádku. Takže takhle aspoň krátce, samozřejmě těch detailů jsme propočítávali daleko větší množství a postupně je taky budeme zveřejňovat. Řekli jsme si toho hodně, ale možná by stálo za to přejít do praxe, protože to je kolikrát přece jenom ta situace malinko jiná. Jo, určitě tohleto je samozřejmě použití těch tvarovek možná víc bude zajímat nakonec samotné realizátory staveb, řekněme stavební firmy, zedníky, své pomocné stavebníky, tak pojďme si to trochu představit. Nejdříve se podívejme na konstrukční řešení nebo na konstrukční uspořádání pro bungalov s těžkým stropem Helus Miyako. Tady se podíváme, začínáme teda stěnou, kterou jsme vyzdili do úrovně železobetonového věnce. Takže nejprve se položí stropy zjednodušeně, z vnější strany se následně umístí nebo se obezdí věncovky Helus Rapid, položí se tepelná izolace věnce, uloží se výstuž, následně dojde k betonáži a samozřejmě potom se položí třeba fošnová pozednička a zase přichází už konstrukce střechy a další práce. Takže takto jednoduše to lze provést u této varianty těžkého stropu. V případě varianty s lehkým stropem nebo řekněme se sádrokartonným podhledem, ta situace je velmi podobná, takže opět jsme v úrovni stužujícího věnce. Tentokrát si ty věncovky Helus Rapid uděláme oboustranně. Následně vystrojíme věnec pomocí tepelné izolace, výstuže, tady vidíme, že nám přibyly i ty montážní spony. Následně betonáž a opět fošnová pozednička třeba a zase konstrukce celé střechy a dalších prací. Takže tak toto vypadá u lehkého stropu. Tolik tedy konstrukční uspořádání. Jak se ale pracuje s samotnými věncovkami? Pojďme do toho. Záměrem bylo najít takové řešení, aby jsme dosáhli jednoduché proveditelnosti v podmínkách hrubé stavby. Takže ty věncovky se zdí na polyuretanovou pěnu Helus, protože máme zdivo zbroušených cihel. A i to montážní příslušenství jsme nakonec vlastně vyrobili z drátu tloušťky 4 mm, to je proto, aby se nechal třeba přiohnout, když potřebuju na stavbě, nebo kdyby mi náhodou někde něco scházelo, tak aby jsme si to i na té stavbě třeba mohli dodělat něco a podobně. Takže opravdu je to určeno pro podmínky hrubé stavby. No a pro montáž tvarovek Helus Rapid v podstatě stačí 2 pracovníci se základním vybavením, nemusí mít žádné velké pily a podobně, opravdu stačí základní vybavení, které na stavbě běžně máme. Pokud se podíváme, tak opět, jak už bylo naznačeno u toho konstrukčního uspořádání, máme několik základních postupů, ale pojďme se podívat, jak reálně teda zdí. Tady jsme si udělali takový zkušební fragment, to bylo taky součástí vývoje, aby nám zedníci teda ukázali, jestli dokážou a zvládnou bez problémů pracovat právě s novými věncovkami, tak co je důležité za mě, co se leckdy podceňuje. Jednak teda umí, ale s návodem, když si prostuduju samozřejmě na začátku hnedka návod, což jako často, že podceňujeme prostě montážní návody, nečteme, až když máme problém. Takže za mě tady dávám na vědomí, že je dobré si přečíst montážní návod a až potom teda začít dělat, protože je to novinka. Tak, tady si podíváme na to, že máme vyrovnanou ložnou plochu zbroušených cihel. Tady jsou teplně izolační cihly Helus Family. Tady probíhá teda lehká kontrola rovinnosti, jestli teda všechno je v pořádku, protože zdíme na pěnu. Důležitým faktem je samozřejmě očištění ložné plochy od prachu a nečistot. Můžeme samozřejmě, když zdíme na pěnu, tak můžeme lehce navlhčit. Tady už vidíme, že se zdí teda na jeden proužek polyuretanové pěny Helus a začíná se vazbou rohů. Tady vidíme začátek právě z pohledu vnější strany. Můžeme si všimnout i detailu, že polystyren právě na jedné tvarovce je vyříznut tak, aby jsme z té vnější strany všude měli cihelný podklad pro omítku a zároveň na tom obrázku vidíme natlučení takzvané natloukací kotvy pro stabilizaci té tvarovky při montáži. Tak, tady vidíme užití malé spony, například na roh. Ten roh těch tvarovek si potom hezky zastabilizuju, aby nám
všechno drželo tak, jak má, následně si natáhneme zednickou šňůru a můžeme pokračovat ve zdění. Tady ještě ukázka právě použití těch natloukacích kotev, takže jednoduše se nechají zatlouct. Nemusíme se jí vůbec bát zatlouct jako větší silou, aby nám právě se zamáčkla do toho extrudovaného polystyrenu, aby nám nepřičnívala vlastně přes ten horní povrch. Tak, polyuretanová pěna se nanáší jak na ložnou, tak na svislou spáru tentokrát, aby jsme ty spáry měli zatěsněné a samozřejmě, aby potom po vytvrdnutí pěny došlo k správnému spojení těch tvarovek a vytvářely opravdu robustní bednění pro následnou betonáž. V případě, že zdíme v místech třeba překladů, tady vidíme místo s překladem Hellus Femina 3 v jednom nosný, tak se právě používají ve větší míře ty malé spony. Tady se můžeme všimnout při spodním povrchu, jsou použity, už jsou vlastně navlečeny ty malé spony. Zároveň si zedníci naměřují potřebnou vzdálenost, aby jsme taky odzkoušeli ty tvarovky. Není nějaký problém řezat, stačí mi na to buď třeba tato pila aligátor, nebo mi stačí rozbruska, běžná pilka, dokážu si s tím poradit a opravdu tady jsem si dovolil vypíchnout, že lze udělat jak klasický, jako velký přířez, třeba to rozdělit na půl, teda tu tvarovku, anebo udělat úplně maličkatý přířez, protože samozřejmě ten celý oplat je kvalitně nalepen na ten polystyren. Tak, poté dochází k osazení, tady už vidíme, že se sundaly chráničky z těch malých spon a ta tvarovka se usadí a následně se ty tvarovky i při horní straně spojí právě těmi malými sponami. Tím máme zajištěnou dobrou stabilitu při montáži a může se pokračovat dál. Je docela dobré, co se osvědčilo, když máme udělanou vnější stranu věnce, tak pokračovat, protože mám přístup, tak si rovnou osadit i izolant, ten dodatečný izolant, který se vkládá do věnce, takže se tady když tak očistí lehce přeteky té polyuretanové pěny. Tady máme obrázek, že ty desky polystyrenu, které vkládáme, tak si můžeme jednoduše obtisknout o ty kotvy a v případě teda nutnosti si můžeme úplně jednoduše vyříznout tu drážku v polystyrenu, aby nám ty desky krásně dosedly na sebe. Ty desky se lepí jak na ložnou plochu, tak vzájemně k sobě. A tady už vidíme, jak to potom vypadá. Dokonce toho, když dodržíme si nějakou rozumné založení, tak se nám nepotkávají nikde spáry a zase všechno máme perfektně utěsněno. Takže takto to vypadá, taková, řekl bych, vychytávka použití těch malých spon je i to, že když mi nějaké zbývají navíc, tak si můžu je využít právě pro stabilizaci i těch desek polystyrenu, který dodatečně vlepujeme do věnce. A tady už máme obrázek dokončeného bednění jak z vnější strany, tak z vnitřní strany, kde jsme v době před betonáží, takže tady jsou vidět i osazené ty velké spony, které zajišťují, pomáhají zajistit stabilitu právě proti vyvalení od betonu. Takže a zároveň bych chtěl podotknout, že tady máme jakoby 3 základní faktory, které nám brání proti vyvalení třeba betonu, aby z toho nikdo neměl obavy, tak je to řádné přilepení polyuretanovou pěnou a propěním všech spár. To opravdu zajišťuje už dobrou stabilitu. Potom nám tam máme další pojistku natloukací kotvy a třetí pojistkou jsou právě tyto velké spony, které nám zase umožňují zachytit případný pohyb právě při horním povrchu. A ty spony se nechají zase opět zatlouct do úrovně tvarovek, takže nám nikde nepřekážejí a po betonáži, když nám beton vytvrdne druhý, třetí den, tak je můžeme odendat pryč a můžeme buď použít znova třeba na něco jiného nebo tak. Kde všude ve stavbě můžeme věncovky použít? Jak už jsem říkal, v současné chvíli jsou primárně určeny pro použití do jednopodlažních domů, do bungalovů, pro vytváření věnců, ale samozřejmě těch míst je větší řada. Takže tady vidíme to použití právě pro jednopodlažní objekt, úroveň stužujícího věnce, takže tady oboustranné bednění obdobně v tomto případě, takže sem do těchto míst jsou primárně určeny. A tady už vidíme postavenou stavbu, kdybychom si chtěli udělat tu substituci současných věncovek, tak právě do věnce, který je v okapové hraně zdiva,
tak tam se nechají použít věncovky Helus Rapid, ale nechají se právě, jak jsme si ukazovali už na detailech předtím, použít i do toho štítu, jak z vnějšku, tak z vnitřku. U jednovrstvého zdiva není nějaký problém. A samozřejmě je to substitut všech, řekněme, tvarovek, izolantů, které si v současné chvíli už dokážeme, nebo které se používají už v současnosti ve stavbách, takže tady vidíme případ náhrady těchto bednicích desek. Zase v našem případě potom nikde nepřekáží žádné montážní příslušenství a podobně a máme právě cihlu k cihle, což je bezvadný potom z pohledu omítek. Tady vidíme použití nebo možnost použití v rámci bědnění, kde třeba tady se použily prkna, nebo opět tady pro sjednocení stejného povrchu pro omítky opět ve štítu v bungalovu, takže tady by taky mohly být věncovky Helus Rapid. A samozřejmě jsou to opravdu ty místa, kde už dneska jsou nějaké nenosné prvky, jako jsou izolanty, jako jsou nějaké bednící desky, tak tam všude vlastně má potenciál použít věncovky Helus Rapid. Takže do těchto míst je právě tento výrobek určen. Pokud budeme potřebovat nahlédnout, řekněme, do nějakých technických podkladů, máme možnost je někde najít? Určitě. Pro odborníky doporučuji navštívit náš web selektorkonstrukcí.helus.cz, kde v záložce věncovky lze nalézt základní technické informace a samozřejmě pracujeme na dalších podkladech, které budeme postupně uvolňovat. A základní informace určitě lze také nalézt na našem webu helus.cz. My se dostáváme do závěru dnešního webináře. Jak už bývá zvykem, je tu dost informací k dispozici, takže kdybychom to měli vzít ve stručnosti, co si odnést z dnešního webináře? Tak rád bych byl, kdyby si diváci odnesli to, že tady máme nový výrobek, který se hodí pro řešení detailů v jednovrstvém zdivu z teplně izolačních cihel. Jmenuje se Helus Rapid 5,5x25. Je to věncovka, která má nejlepší tepelnou izolaci, zároveň se vyznačuje cihelným obkladem, snadnou manipulací a celkově zase uzavírá ten náš pohled na celkové systémové řešení Helus. Takže, když to shrnu, je to součástí našeho smysluplného celku. Helus Rapid, novinka v sortimentu společnosti Helus. Pokud byste měli nějaký dotaz, tak se obracejte na technické poradce. Veškeré kontakty ještě jednou připomínám, že najdete na www.helus.cz. Mým dnešním hostem byl pan inženýr Pavel Heinrich, produktový manažer z oddělení technického rozvoje společnosti Helus. Díky moc za návštěvu. Díky. Budeme se těšit opět někdy příště. Děkujeme za pozornost. Nashledanou. Na viděnou.